rybář u řeky a chytne zlatou rybku. Ta, aby ji pustil, mu slíbí, že mu splní jedno přání. Rybář chvíli přemýšlí a pak vyhrkne: chci, abych močil šampaňské. Rybka mu vyplní jeho přání a rybář jde spokojně dům. Přijde domů a řekne starý: přines skleničky, budeme pít šampaňské. Rychle se však opraví: vlastně jenom jednu, ty budeš pít z lahve. Božralý chlap jde po ulici a vidí šlapku. Pojď, rozdáme si to spolu, povídá. To nejde, já mám krámy. To nevadí, já jsem tak ožralej, že je mi to jedno. Jdu k němu domů a rozjedou to. Druhý den se chlap probudí a má v okno. Postel se má krev a najde kalhotky. Zhrozí se. Já zabil ženskou. Začne hledat mrtvolu po celém bytě, až přijde do koupelny. Podívá se do zrcadla. Ty vole, já jí sežral! Přijde ženská do luxusní restaurace a objedná si 3 šneky. Vezme prvního šneka, udělá a vycucne. Vezme druhého, udělá a taky vycucne. Pak si vezme toho třetího a udělá a nic. Zkusí to znovu. A zase nic. Tak to zkusí po třetí. A opět nic. Celá naštvaná se podívá do ulity, tam šnek rukama se zapírá o ulitu a říká: kus svině, kus! Synek jde s otcem po městě a ptá se: tati, co je to za dům? To je dům radosti, synku. Pojďme tam, tati. Nevymýšlej si, na to si ještě malý. Synek využil první příležitosti, kdy byl sám doma, a zašel do domu radosti. A když tam vešel, první si ho všimla kuchařka, která se hned ptala: a ty tu co děláš? Táta mi povídal, že tohle je dům radosti, tak mi nějakou udělejte. Kuchařka mu udělala 3 palačinky s čokoládou a když přišel domů, otec se ho ptá: mladej, kde jsi byl? No co, zašel jsem do domu radosti. No a co jsi tam dělal? Ptá se nedočkavý otec. Ani se neptej. První jsem zmáknul, raz, dva. Druhá už mi dala trochu práce. A třetí už jsem akorát roztáhnul a vylízal. Radio Jerevan vyhlásí hádankářskou soutěž. Otázka pro první týden zní: Ivan a Nataša jdou po poli. V tom přiletí včelka trajdelka a vletne Nataše po cukni. Kam zabodne žihadlo? Po týdnu Rádio Jerevan hlásí. Přišlo nám 3428 vesměs oplzlých odpovědí. Jen jedna byla správná. Včelka trajdelka samozřejmě bodne Ivana do ruky. Přijde do baru chlap se 2 ženskýma a s opelichaným havranem na rameni. Přijde k baru a poručí si 6x whisky. Jednu do sebe otočí sám, 2 ty ženské a zbývající 3 ten havran. Takhle se to opakuje několikrát, když se barman osmělí a zeptá se ho, proč ten pták tak pije, a chlap odpoví: to jsem takhle jednou chytil zlatou rybku, která mi slíbila 3 přání. Tak jsem si přál krásnou blondýnu a v tom tam stála. Pak jsem si přál krásnou brunetku a v tom jsem ji dostal. Pak jsem si řekl, že by to chtělo taky pořádnýho ptáka, co něco vydrží, a dostal jsem tohohle. Přijde hříšník do pekla a podplatí čerta. Čert říká: no já jsem malej pán na to, abych tě pustil, ale můžeš si vybrat test. Jdou k prvním dveřím, otevřou je, tam je chlap v řetězích a bičujou ho. To je moc krutý, nemáš tam něco lepšího? Ptá se hříšník. Jdou k druhým dveřím, tam je chlap v okovech a vypalují mu značky rezavým kutáčem. To je až moc sadistický. Čert se nechá umluvit a jdou ke třetím dveřím, tam visí v okovech starý, asi 90letý dědek, uslintanej, samá vyrážka. Vrázčitá kůže, vzdychá a křičí, protože při něm klečí nádherná blondýnka a hlavou pohybuje v oblasti klína dopředu a dozadu. Na to hříšník: no to jsou dost velký muka, takhle bejt pořád nadržený. Ale kdyby jsem si měl vybrat, tak by jsem si vybral tenhle trest. Čert přistoupí k blondýnce, poklepí na záda a praví:
Seš volná, můžeš jít. Dobře vybavená mladice se rozhodla, že přijde rychle a snadno k penězům. Našla si 73letého zazobaného dědka a těšila se, že ho hned první noci usouloží k smrti. Přes velký věkový rozdíl proběhl svadební obřad naprosto hladce. O první svadební noci děva ulehla nahá na lůžko a čekala na manžela, který si dopřával koupel. Když se objevil ve dveřích ložnice, měl akorát prezervativ na svém 30-centimetrovém údu a v rukou pár špuntů do uší a kolíček na nose. Dívka celkem vyděšená se ptala, k čemu ty špunty a ten kolíček? Stařík odpověděl, jsou dvě věci, které k smrti nesnáším, ječící ženskou a smrad ze spálené gumy. V továrně se podovolený baví ženský o svých zážitcích a když dojde na Anešku, kolegyně se jí ptají. Tak co, jak jsi se měla v té Africe? Ale jdu takhletou džunglí. Najednou se po mně natáhne taková chlupatá ruka a pak mě tam ve větvích nějaký opičák třikrát přefik. A co budeš dělat? Ptají se kolegyně. No, to je těžký. Nezavolá, nenapíše. Jane havaruje v pralese. Potká Tarzana a ten se jí okamžitě zalíbí a tak mu udělá neslušný návrh. Ptá se ho, jak to má zařízené se sexem. On napřed neví, co to je, ale ona mu to posunky vysvětlí. On pochopí a říká, tak na to mám díru ve stromě. Ona mu tvrdí, že má něco lepšího. Tarzan se nechá přemluvit a tak se vzájemně svlečou. Jane čeká. Tarzan se rozmáhne a vší silou jí kopne do rozkroku. Jane se svíjí a když se probere, tak se ho ptá, co děláš ty, pitomče? On odpoví, musím přece zkontrolovat, jestli nemáš včely, ne? Na pláži je rodina, tatínek, maminka a synáček. Tatínek pojednou dostane chuť na maminku a tak se zabalí do deky a dají se do toho. Najednou se ptá synáček tatínka, tatí, co to děláš? Nafukuju maminku, aby se nám ve vodě neutopila. Aha, říká chlapec. To je dobře, včera maminku nafukoval pan plavčík a dokonce zkoušel jazykem, jestli neuchází. Je vlahá letní noc. Chlapec doprovází svoji slečnu domů a najednou si uvědomí, že je nadržený jak stepní koza. Tak navrhne dívce, že by si to někde cestou mohli rozdat, jenže slečna je jahodová, má své dny a nemůže. Chlapec tedy jde s dívkou dál směrem k domovu, ale pořád mu to vrtá hlavou a tak přijdou k baráčku, kde bydlí, opře se o zítku a říká jí, ty a nechtěla bys mi ho aspoň vykouřit? A ona na to, když já nevím. On pořád opřen o tu zítku znova, fakt bys mi ho nechtěla vykouřit? A ona zase, já nevím. Takhle to jde ještě chvilku a po chvilce se najednou otevře branka před baráčkem, vyjde její 13letá sestra a říká, hele segra, jestli chceš, já ho za tebe klidně vykouřím. Matka ti vzkazuje, že ho za tebe taky klidně vykouří, ale taky vzkazuje, ať už do hajzlu ten kreten sundá ruku z toho zvonku. Jeníček v parku loudí na Mařence a Mařenka nechce. Proč, Mařenko? Vždyť se máme příští měsíc brát. Protože chci jít k oltáři jako pana. A navíc jsem potom vždycky hrozně zválená. Vrací se mladík z diskotéky okolo bordelu a vidí z něho vycházet svého otce. Prosím tě, co ty tady? Ale víš, jak je maminka poslední dobou podrážděná, tak jsem si říkal, že za těch pár stovek nestojí, abych ji takhle pozdě v noci budil. Sexuálně nenasytná žena si dá inzerát, že hledá vytrvalého milence. První kandidát, 35 let, vydrží jeden den. Druhý uchazeč, 27 let, vydrží dva dny. Pak se dlouho nikdo neukázal, až přišel starý 65-letý dědeček. Ženská se rozhodne, že děda je docela ještě fešák a sympaťák a že to teda aspoň zkusí. Skočí na to a když po týdnu děda sleze, povídá, no, a teď mě týden neuvidíte. Ženská už toho má taky dost a ulehčeně se ptá, a vy nikam jdete? No, teď vás budu týden šukat zezadu. Přijde rodina gratulovat k narozeninám dědovi, který má ve svých 80 dvě mladé milenky.
A jeho syn se ho ptá, jak to dělá, že i v tomhle věku zvládá dvě mladé ženské. Já ani nevím, usmál se děda Šibalsky a olízl si obočí. Ženská sedí vedle cizího chlápka v letadle. Najednou z ničeho nic chlápek hrozně kýchne, vytáhne kapesník, rozepne poklopec, vytáhne svoji ozdobu a pečlivě ji utře. Zandá zpátky a zapne poklopec, jako by nic. Ženská totálně v šoku, ale přeci jen je dobře vychovaná, tak mlčí, že si toho chlapa radši nebude vůbec všímat. Za chvíli chlápek kýchne znovu, stejně hlasitě a vše se opakuje. Ženské už se skoro zvedá kufr, ale ovládne se. Když se to celé stane po třetí, tak už nevydrží a zeptá se, promiňte pane, ale třikrát jste kýchnul a pokaždé jste si pak vyndal út a otřel ho. Mohu vidět proč? Jo, jasně paní, víte, pokaždé, když kýchnu, vyvolá to u mě orgazmus. Ale to je hrozné, a co na to užíváte? Pepř. Přijde paní na živnostenský úřad, vyhrne si sukni, vystrčí vyholenou Julču na úředníka. Co to, prosím vás, paní, provádíte? No, psal jste mi, že byste chtěl vidět moji provozovnu.